Po dlouhé zimní přestávce vás nyní zveme na další prvoligové házenkářské utkání mužů. V hale základní školy Vítězná se utkal tým Tatranu Litovel s týmem Dvora Králové nad Labem. V sobotu 7. března se uskutečnilo v hale základní školy Vítězná utkání první ligy házené mezi Teje Tatran Litovel a Dvorem Králové nad Labem. Před začátkem utkání předalo vedení oddílu házené kytici a pohár panu Milanu Beňovi za 52 let aktivní činnosti v házené v Litovli, kterou v letošním roce ukončil. V průběhu celého zápasu naši vedli o 2 až 9 branek. Všichni hráči bojovali s velkým nasazením. Pochvalu je nutné vyslovit za velmi dobrý výkon brankáři Svaťovi Kráčmarovi, který pochytal i vyložené branky. Poločas skončil 18-11 ve prospěch našich a celý zápas vítězstvím Tatranu Litovel 33-24. A my samozřejmě gratulujeme.